Opravdové zločiny. Dobrý den. Vítáme vás u opravdových zločinů. Hezký. Teď jsem chtěla říct, a teď nevím, co zase. Tohle je tak strašně těžký. Víte co? Pojďme si udělat takový uh, hlasování. My si tady přeme o tom, že bychom si měli jako skupina nějak říkat. Jo. To, že nejsme úplně v pořádku, protože milujeme zločin, to je jasný. Říkat si úchyláci je trošku zavánějící, jo? <laughs> Uh, napadla nás tady spousta možností, jako třeba. Hele, počkej, co když to nebudeš říkat a napíšeme no, lidem, dobře, lidem, dobře, aby dobře. oni dávali nápady. Abyste pochopili, jak si můžeme jako skupina, jako všichni říkat, protože máme něco společného a hrozně nás ta komunita baví, aspoň nás dvě, teda my doufáme, že vás to s náma taky baví. A chtěli bychom se nějak jako stmelit. Tak. Takže si pojďme nějak říkat, jo? Jako si třeba říkali, chalupáři, rozumíš? Jo. Tak nebo Lady vymyslet. Gaga má všechny moje příšerky. Ano, tak, tak pojďme to si to nějak říkat a pojďte si to vymyslet sami a my si přizpůsobíme. Takže nám pište na Instagramu nebo můžete na mail, pokud nemáte Instagram, my to nějak jako dáme dohromady. Ještě vám to připomenem na síti, ale tohle je geniální. Pojďme, pojďme. Já teď budu teda, začnu, budu Začni. mluvit. Chtěla jsem původně mluvit jenom o vraždě JF Kennedyho kterého zastřelili v Dallasu. Ale jakmile jsem se dostala d, vlastně k tomu Kennedymu a zjistila jsem celou tu jeho rodinu, já jsem o tom tak nějak už zhruba věděla, slyšela jsem, ale hrozně mě zaujímalo prokletí rodu Kennedyů celkově. A jenom bych řekla na začátek pár informací, že mě hrozně zajímalo, kde vlastně je prapůvod úplně ta, ten začátek té rodiny, že byla vlastně tak na výši, že vlastně oni Kennedy, jako Kennedy'sko, Kennedyovskou rodinu, jak to máme skloňovat? Rodinu Kennedyů. Ano. <laughs> Považují jak třeba královskou rodinu v Anglii. Aha. Ona tam je pro ty američany byla úplně co wow. A ten zakladatel toho rodu byl Joe, Joseph, pocházel z Bostonu, narodil se roku 1888 a ty peníze získal tak, že investoval na burze, do filmu a tak podobně. A pak se stal velvyslancem v Londýně a oženil se s Rose Fitzgeraldovou, se kterou potom měli devět dětí. A jedno z těch dětí byl právě Fitzgerald Kennedy, prezident Spojených států, který ho zastřelili a o kterým teď budeme mluvit. On, ten John, měl takový zvláštní charisma, protože od jeho smrti uplynulo už spoustu, spoustu let, tuším no 57, a pořád je pro ty Američany jeden z nejoblíbenějších prezidentů. Přitom si ho vlastně už strašně moc lidí nepamatuje. A i přesto, že teda ti historikové toho Kennedyho označují za nejvíce přeceňovanou osobnost v amerických dějinách. A ti američani asi, že se to hodně jako řešilo, proč si získal tak neskutečnou oblivu i, oblivu i doteď. Já třeba musím říct, že aniž bych cokoliv věděla, co Kennedy, Má Kennedy... tak, já vůbec zfotek. nevím, třeba hmm. jsem nevěděla, jako co ten Kennedy udělal dobrýho, špatného, nějak jsem se o to extrémně nezajímala, tak já bych tomu chlapovi věřila. Já že já bych tomu chlapovi dala. To taky. Je. Vymačej. Hele, no počkej, pardon. to pardon, to musíme říct. Jako dámy, kdyby ale i pánové, no holky tak se nepovedly, ale ti kluci. Všichni kluci Kennedyovští, to jsou tak krásní chlapy. No, ale já nevím, zveře, co tam je za gen, ale chci těch ho. jako vnuček, protože mm -hmm. teď už je ta generace těch pra že ty už mají vlastně Jasně? ty vnučky a vnuci mají děti. Tak ty vnučky nebyly oškliví, to byly holky. To jo, ale oproti klukům je to Maze. No nic, pokračuj, pokračuj. <laughs> uh, jo, takže budu mluvit o tom atentátu. Všichni si myslím, víme, že Fitzgerald Kennedy, John Fitzgerald Kennedy zemřel při atentátu. Stalo se to tak, že byl v texaském God Dallasu, bylo to 22. listopadu roku 1963, a on jel v tmavě modrým opancerovaném autě. Byla to limuzína Lincoln a projížděli městem s odkrytou střechou a vedle něho seděla ta jeho žena. Jsou i videa z toho, že jak tam sedí v tom růžovém kostýmku, který se pak stal hrozně známým. A oni se tak projížděli tím městem kolonou plnou aut a během jízdy byl prezident zasažen dvěma kůlkama. Ta první z kulek ho podle oficiálního vyšetřování trefuje dozad, která navíc vyletává pod hrdlem a ta druhá pak prezidenta zasahuje do pravého spánku a vecha, vychází ven týlem. Hmm. A on no to i na tom videu vidět, tak mu to no, fakt prostřelí no. jako hlavu. A je teda hrozně zajímavý, že už 80 minut po atentátu je policií v jednom dalaských kin zadržen muž. V kině, Vy... jo? Obviněný z Kennedyho vraždy. Chápeš to, že už za 80 minut ten obrovský šek, co se tam musel stát, tak oni už měli podezřelýho. A byl to jistý Lee Oswald. A teď si samozřejmě říkáš, proč zrovna on. A teda první věc, tak to byl prostě kluk, který mu bylo krátce po 20. Byl třeba jak já starý, mladý kluk. A teď jsem si říkala, jak to, že jste ho mohli chytnout tak jako brzo, jako, že to tam hrozně moc věcí zavání. A šlo o tom, že toho Osvalda krátce po atentátu, tak si ho všiml jeden z policistů, který právě doprovázel tu kolonu aut, na, jel na motorce. A protože v okamžiku střelby viděl hejno holubů, kteří vyplašeně vylétávají z Římsy budovy jižního velkosti. No nekecej. Jo, a to bylo právě to místo to potenciální geniální. Střelby. To je geniální. A ten policista běžel do té budovy, do druhého patra, kde právě najde Osvalda a ten seděl v jídelně. Zjišťoval, co tady děláš, bla, bla, bla. Zjistil, že tam pracoval a Osvald z té jídelny pak v klidu odchází hlavním vchodem a jel taxíkem domů. A ten policajt s ostatníma běžel nahoru a v šestém patře našli pušku. Pušku, která evidentně právě mohla být tou zbraní, která byla použitá. A do celého případu se teda samozřejmě zapojila, zapojila, FBI, kteří řekli, že motiv Osvalda byl jasný a šlo o hlubokou nenávist vůči každé autoritě a tendenci k násilí a touhou zapsat se do dějin. Což jsou samozřejmě nějaké jako domněnky, proč to mohl udělat, ale hlavně ty jednoznačné důkazy proti němu naprosto chyběly. Tam nebyl jediný důkaz toho, že ten kluk to opravdu fakt udělal a Oswald všechny ty odmítá, odmítání, obvinění naprosto odmítal a řekl, že se stal jenom obětním beránkem. A opravdu, když si pak vzali nějakou časovou osu, ten kluk jako neměl šanci to udělat. Jako kuchařka, co ho tam viděla. Jo, teď se k tomu právě, právě dostaneme, že z vědeckých výpovědí je možný si dokonce totiž udělat obrázek o tom, jak se ten osvát v době a ten Takže tátu pohyboval. je jako časová osa, jo. jo a je až s že tady tyhle výpovědi nejsou později vyšetřovací komisí u soudu brány v potaz. Oni to vůbec neřešili, že byli se oni prostě potřebovali nějakého jako například, Tak, ona třeba sekretářka ředitele toho knižního velkoskladu, kde se to e, asi stalo teda, tak uvádí, že viděla Osvalda sedět v v druhém poschodí v době mezi 12.15 až 12.25, což bylo v momentě, kdy do zavraždění prezidenta chybí pouhých pět minut. Takže kdybyš šla zastřelit prezidenta, tak bys tak určitě... Tak se asi chystáš. Tak se chystáš, na obědě, když za pět minut máš jako vystřelit, jo. A ještě to bylo čtyři patra vlastně víš, takže aha, už jenom aha. tam doběhnout je takový to. A tady těchhle z těch věcí bylo spoustu. A ještě zvláštnější je, že co se týče dopadení Osvalda, tak FBI už dvě hodiny po atentátu údajně nařizuje, aby ukončila vyšetřování. Protože, protože chytili svého muže. To je právě ono, jo. Vím si, že oni dvě hodiny, to nebo těch trošku smrdí tohleto. Smrdí to neskutečně. Na druhou stranu, počkejte, já mám nápad, kdyby chtěl Oswald udělat jako geniální zločin, tak posune v té jídelně hodiny o 10 minut dopředu. To mě nenapadlo. A tím pádem získá 15 minut do Ty plusu a tradá. To mě vůbec nenapadlo, no. Ale hodiny určitě byly pořád. začíná být postižená tím, co dělá Ona podle mě. mě. No, uh, tak a třeba měla digitálky na ruce, to by nám udělalo. To, co samotnou, říct, že třeba měla nějaké své hodinky. Ano. No, a představ si to, že oni, jak ohlásili teda, že už dvě hodiny po atentátu mají toho pachatele, tak oni propustili všechny podezřelí, který nachytali v tom Dallasu. Ten Oswald samozřejmě nebyl jediný, ale neví nikdo proč, zrovna on jim tak jako ulpil těm policajtům, že si mysleli, že to je on a zbytek podezřelých propustili. Takže třeba mezi těma podezřelýma mohl být právě ten vrah, který to opravdu udělal. Ty kráso. A je teda, jsou teda propuštěni. A je zvláštní, že mezi nima byli taky dva muži, kteří na první pohled vypadali jak bezdomovci, jako ti podezřelí. A podle fotky jsou ale později identifikováni a vychází najevo, že se jedná o muže, kteří patřili k hlavním spojkám mezi americkou CIA a mafií. Ne, ne, ne. Jo, Takže další hrozně, hrozně zvláštná věc. A taky třeba ta kolona. Tam hrozně moc věcí nesedělo už jenom to, že když třeba zkoumáš ty videa, tak si tam všimneš, zkuste se schválně na to podívat. Ono je taky spousta že o konspiračních teorií o tomhle, ale tam nesedí tolik věcí, nebo třeba, že ta kolona aut úplně nikudy jinud, vůbec jet neměla. Oni tam vůbec jet neměli tady po té ulici, jo, u toho velkoskladu vlastně. Strašně moc věcí tam prostě nesedělo. A 24. listopadu, teda bylo to v roce 63, tak převezli toho podezřelého Osvalda do střežené věznice, a z bezprostřední blízkosti, teď dobře poslouchej, když ho převáděli do té věznice, tak bylo to během přímého televizního přenosu, takže to všichni viděli naživo v té Americe. Ho před dalaskou policií a před stanicí ho zabil majitel místního oh. striptizového klubu, jmenoval se Jacob, a to jméno je trošku jazykolam pro mě, Rubenstein, zvaný Ruby. No nekecej, to vůbec zval, No, Oni ho on normálně fakt dávali, vedli ho do té policejní stanice a porec vyběhl. A tam bylo policajtu, jak na setech. A, prostě ho... a on ho z bezprostřední blízkosti prostě zastřelil. A u toho křičel, to budu citovat, zabil si mi prezidenta ty kryso. Takže a ten kluk mladý umřel. Ten osmát mm -hmm. zemřel, ten tomu podlehl. Ten, tady ten ruby, tak ho okamžitě zatkli. A do protokolu uvádí, že motivem jeho činu byla snaha prezidenta pomstít a ušetřit jeho manželce. Uh, útrapy, které by musela prožívat při procesu vedeném proti vrahově svého A to mře. taky trošku smrdí to ale. Je to všecko nějaký prostě divný, protože já si myslím, že i ti, uh, ti lidi ale věděli, co se děje. klub, rozumíš, taková mafie trošičku, my ti no. odpustíme to, že neodvádíš daně. No a ty nám ho zneškodníš, ať to máme vyřešený. No jasně. Takže vlastně takhle skončilo vyšetřování no, vraždy prezidenta Kennedyho. A ještě teda bych se teďka pustila, bych tak jako navázala Aha. na prokletí rodiny Kennedyů. Protože jsem o tom si šla vždycky tak zhruba, že ten, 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 mm -hmm. ten, ale když no to až dohromady. No to je docela dost, víc, asi. Já to vezmu jako popořádně, mm -hmm. nebudu to nějak mm -hmm. dlouho obkecávat, protože bychom tady byli hrozně dlouho. V roce 1941, tak jméno Rosemary Kennedyová, tak byla mentálně retardovaná sestra právě amerického prezidenta, Johna Kennedyho, a byla po neúspěšné lobotomii umístěna do zvláštního ústavu, kde strávila zbytek života. Ona totiž ten otec nesnesl, ona vlastně byla pro tu rodinu taková šmouha. Všichni no, byli jasně. dokonalí a perfektní. On jí udělal lobotomii a ta holka právě úplně z toho zmagořila a no, umřela to... až v roce 2005, což je strašně, že žila ještě je, tak dlouho. Vědči, fuj, fuj, fuj. No, o tři roky později v roce 44 tak Joseph Kennedy Jr. ten byl nejstarší z devíti dětí, tak zemřel v 29 letech při plnění bojového leteckého úkolu nad kanálem La Manche ve mm -hmm. druhé světové válce. Takže to už je druhý dítě z těch mm -hmm. devíti z těch Kennedyů. Potom tady v roce 1948 Kathleen Kennedyová byla čtvrtá z těch dětí, tak zemřela v roce, zemřela ve 28 letech při letecké nehodě ve Francii. V roce 1963 atentát na, na Kennedyho. Takže tak to, je čtvrtý, to už dítě. je čtvrtý dítě. A po té smrti toho Kennedyho tak uh, byl senátor Edward Kennedy. To bylo v roce 1964. Takhle o rok vlastně po smrti mm -hmm. prezidenta. On byl nejmladší z té rodiny a ten těsně unikl smrti při letecké nehodě. A záchranáři ho z vraku letadla vyprostili s vážnými zraněními zad, roztrženými plícemi, zlámenými Tyba. žebry a vnitřním krvácením a trpěl na ty následky nehody až do smrti. Hmm. Ale ten teda Edward přežil. V roce 1968 senátor Robert Kennedy byl ve věku 42 let zavražděn v Los Angeles. On se chtěl stát prezidentem právě po vzoru bratra, ale krátce, krát předtím dokonce vyhrál primárky v Kalifornii. Měl to hrozně, neříkej, měl obrovskou vlastně, Takže to je pátý. Bo, pátý. dítě, který bylo, ten, jako ten Edward neumřel, ale Aha, dostaneme se ještě no, k němu, taky ale je to už rozsmule. pátý dítě, jako během pár no. let, takhle to. A ten Robert měl hrozně velkou pravděpodobnost, že se stane prezidentem. A oni ho zastřelili přímo před zraky všech, když dělal nějaký proslov. Tak ho zastřelili a umřel. O rok později, se vracíme k Edwardovi, ten, co vlastně spadl s tím letadlem a přežil, tak sjel se svým automobilem z mostu při cestě z Oslav ve státu Massachusetts a při nehodě zemřela jeho asistentka. Ale on to opět přežil. Ale zase při To už je ten... nezvratný osud, v roce 1984, tak David Kennedy, to byl syn Roberta Kennedyho, ten, co uh, kandidoval na prezidenta, Aha. jak vyhrál ty primárky v Kalifornii, tak ten zemřel na předávkování drogami ve věku 28 Takže let. Takže když už tam není náhodička, tak se trošku sjedeš. No a teď poslouchej, Michael Kennedy, to byl další ze, sen, ze synů toho Roberta Kennedyho, tak ten zahynul, když mu bylo 39, při nehodě na lyžích v kolorédu. A v roce 1999 syn ex-prezidenta Kennedyho, Jestli jsi viděla pohřeb Kennedyho, tam je takový malý chlapeček, co vzdává ho tomu tačkovi, no, že nám salutuje. No, tak to je, tak to, on, je von. to je on. Tak ten uh, zahynul společně se svou ženou a švagrovou při leteckém neštěstí. Letoun ha havaroval, uh, spadl do moře. Jo? To snad a než. Aby toho nebylo málo, tak uh, se ještě vrátíme k ženě toho prezidenta Kennedyho. Tak oni měli spolu celkem čtyři děti a vlastně tři umřeli. Oni měli dceru Arabelu, tam zemřela, myslím si, tuším hnedka v ten den toho narození. Potom byl syn Patrick, ten umřel Aha. po dvou dnech, co se narodil. A pak v dospělosti vlastně ten klučina, o kterém jsem teďka mluvila. A živá je teda jenom stále a pořád Carolyn Kennedy. A když jsem to tak jako prohledávala, tak jsem narazila na to, že to pokra prokletí evidentně pokračuje, protože v roce 2019. Zemřela 22-letá vnučka Roberta Kennedyho, toho taky jo, ten, co kandidoval tenkrát. Mm -hmm. Předávkovala se drogama, mladá holka. A co mě dostalo? Tak vnučka Roberta Kennedyho, jsou všichni, že? Vnuci toho Roberta, ty byli No. Tak teda uh, přes jeho jmenuje se Maeve Kennedyová, tak ona se svým synem, kterému bylo, je, nevím, co mám přesně říct, 8 let, tak si s ním hrála na zahradě a domůřím spadl míč a ve snaze chytit ho tak se jí sedli do kánoje, mamka s tím synem, a ten kánoj se s ním převrátil a už je nenašli. A teďka myslím, že Já to, mám pocit, že před, je to, je to před, druhýho, před, 2. dubna nějak no, vydali článek, že našli tu vnučku mrtvou a že potom vnukovi, toho, klučíka, toho kluka mm. se nepodařilo najít. Takže vlastně... je možný, že do odvysílání tohle dílu najdou i toho klučíka, to, to, se když tak omlouváme. Ale... ale, vlastně má zec, že vlastně to prokletí ta rodiny Kennedy pokračuje do dnes. No. To je jako když tvůj prapra pra předek se upíše třeba, víš to, jak to zavání, jak no, víš ty co, to jako, že přesně. bohatství a sláva a obětuješ prostě, nevím, všechny Oni o tom mluvili a rodiny. říkali, že někteří lidi dokonce, protože samozřejmě, protože ten Joe nebyl úplně férový člověk Aha. a že si myslí, že ho někdo proklel, jako doslova proklel a on za druhé světové války měl takový trošku názory, který ten nacismus úplně jako nepošpiňovali, jako ne, že s nima souhlasil přímo, ale nebyl jako úplně tak jako proti, řešte se to tam, my se do toho, jo, a že ho dokonce nějaká, nějací židi, že ho nějak prokleli, že se to i ví, a, dokonce, vidíte, a někdo vidíte? dokonce byl i svědkem toho, že když někde stál, tak ho tam někdo proklel. Těch prokletí si myslím, že na něm muselo být spousta. A nebyl to podle mě úplně se říká, člověk. že není nic pevnějšího, jak židovská víra. Tady to máte. No. A jestli jste chudý, jako my, tak vidíte, aspoň to přežijete. Přesně tak. Ale podívejte se na tu rodinu Kennedyů. To je a ještě flagát. mě napadlo, a to si neříkala jako zajímavost, což mě teda jako trklo, když pohřbívali mm -hmm. prezidenta po tom atentátu, tak jeho manželka měla na sobě právě ano. to oblečení, ve kterým vedle něj jela v tom autě a byla na něm jeho krev. Fakt. Jo, ona s tou krví na tom oblečení Já ho nechala jsem se, pohřbít. Ale máš pravdu, že ona odmítala si tu krev smít? No, no, no. A ona, když ho pak pohřbívali, tak měla na sobě ten kostýmek a na tom kostýmku byla pořád jeho krev. No, ale podívejte se, jak si to byli fašáci, že to trošku odlehčíme. <laughs> Chtěla bych... Každýho hezkýho chlapa je prostě škoda. <laughs> Těšíme se příště, opatrujte se, zůstaňte v pořádku, zůstaňte naživu a na svobodě. Uh, možná, že v době poslechu téhle epizody uh, pořád ještě platí, zůstaňte doba. A my se budeme těšit příště. Ahoj!